on the way. Líbí se ti moje dekorace? Ne. Kde máš svoje dekorace? Co? Ty máš svoje vánoční dekorace. Já žádné nemám. Ale ne. To není problém. Ale ne, to je hrozné. Ne, je to fajn. Můžeš si koupit moje dekorace. Díky, ale ne. Nechci vidět, jak si je zkoušíš. Prostě mě tu nech. Ne, vím, že budeš vypadat úžasně. Prostě nechci tvoje dekorace. Jenom jednou malinkou dekoraci. Ne. Malinkou vánoční paňku. A co Ne, takhle posloucháš mě vánoční vůbec? světýlka? Ne. Ne. Ani bezlémek Můžeš s toho prosím zlátkem tě v nechat? kolébce. Klidni se. Mám ještě sněhovou vločku, Ne. nebo možná Ne, rolničky, nebo ti můžu... Vypadáš úžasně. No, tak když myslíš, OK. Jsi ten nejkrásnější stromeček, který jsem kdy viděl a máš říct. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Líbí se ti moje dekorace? Fa la la, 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 fa la la.